Ahoj, já se jmenuji Lukáš Herring a dneska vám představím spojení kmenové šňůry a šokové šňůry. Tady ta šňůra je 1 mm s kmenovou 60, kterou používám normálně, když nejsou ve vodě nějaké extra překážky, tak stačí bohatě kmenová, nemusím dávat šokovou, ale někdy je zapotřebí tam trošku přitlačit tady tou silnou šňůru, aby jsme nikde to neuřízli o kameny a tak dále, někde, kde jsou stromy. Takže je to dobrý pojezdit třeba 25 metrama návinu tady té šokové šňůry, takže si ukážeme, jak se to navazuje. Mám si takhle 2 konce proti sobě. Tak, dělám si vočko na šokové šňůře tady přes tu kmenovou. A jedu takových plus minus 6 omotů. Takhle si to dotáhnu. Je takovýhle uzlík. Si to trošku vytáhnu víc tu kmenovou. Teďka zase to samý, je to jednoduchý, to samý a zase z druhé strany, nebo na druhou stranu. Takže 2, 3, 4, 5, 6. A teď mi ty uzly se takhle zaseknou proti sobě a nemůže to nic udělat. Ještě si tam dáme pojišťovací uzle, kousek od toho, aby byly. By náhodou, ale povolit by to nemělo. Dobrý. Tak jo, máme hotovo. Jediné, co trošku nebo jaký je tam trošku problém, tak když má prut menší vočka, tak se to často dost zasekává a když vlastně třeba položíme podvodák a jedeme, tak se to často seká do těch voček, takže prut musíme potom dát jakoby do směru a klesně párkrát zacukat, aby nám to vyjelo. Ale jako není to zase úplně takový problém, člověk si na to i zvykne potom a je to fakt dobrý, když to tam potom máte, když chytáte někde, já nevím, na odlíku ve skalách a tak dále, tak bez toho byste tam často mohli nějakou rybu říznout tady po slabší kmenovku, takže dobrý je to používat na nějakých problematických místech, kde jsou vásky a tak.